pojďte a poslyšte příběh z předalekých, temných časů, kdy naši dnešní hrdinové byli ještě dětmi a zemi ohrožoval strašlivý bůh. Okamžitě toho nech! Vždyť si všichni budou myslet, že jim chceš vypravit staré pověsti české. No a proč ne? Taková pověst o statečném Balundu. A dost. Jestli nám chceš pomáhat i v nové hře, přestaneš si vymýšlet a budeš dělat to, co ti profesor Skála nařídil. Konec konců, táhle profesor jde. Počkej, on už tě srovná. Ore, příteli, vidím, že tvoje vyprávění o dobách, které předcházely nedávné boje se železným baronem, zaujal spoustu našich gladiátorů. A také přilákal řadu zvědavců, kteří s námi zatím proti železnému baronovi nebojovali. Ale teď by se rádi přidali a stali se gladiátory nebo třeba chovateli zlého monstra. Vítá je každý, kdo má dost kuráže a také výdrž a nevzdá se po prvním neúspěchu. Nový simulátor pro budoucí gladiátory, který se jmenuje Zoomonstra, příběh Kadou, bude připraven již brzy. No, ale pro ty nejvíc netrpělivé máme první malou ochutnávku už teď. Pokud budete sledovat následující video, snadno se dozví, kde hledat i naprostý zelenáč, který tady dneska první a v podstatě vlastně vůbec neví, co by se jako... Balundo! Vždyť já jsem to myslel dobře... No, tady je to video. A brzy zase čus, lidičky!